Dobrý den, mé jméno je Jaroslava Smenová Marháková a já jsem dostala tu milou příležitost vám v následujících minutách trošku zprostředkovat, co to znamená dělat sociology. Já jsem se rozhodla tuhle přednášku nepojmout jako nějaký exkurs do sociologické teorie nebo klíčových osobností, ale spíše jako exkurs do perspektivy sociologického myšlení. Ne ve smyslu nějaké ucelené teorie, ale spíše způsobu nazírání světa. Protože výhodou, ale taky trošku problémem sociologie je to, že se zabývá věcmi, které zdánlivě každý zná. Studujeme chování lidí, společenská uspořádání, rozdíly mezi různými skupinami, muži a ženami, sociální nerovnosti. To jsou věci, které nás obklopují, které se stávají součástí naší reality, které každý zdánlivě zná a také každý jim zdánlivě rozumí. To, co se ale sociologie snaží dělat, je jít za toto samozřejmé porozumění. V tomhle ohledu já osobně chápu sociologii jako dobrodružnou cestu, která může mít sice pro různé lidi různé podoby. Co jim ale společné, je snaha hledat souvislosti tam, kde je na první pohled nemusíme vidět. A taky kladení se otázek, které provokují to naše zažité vnímání světa. V tomhle ohledu je klíčovým nástrojem sociologie takzvaná sociologická imaginace, což je termín, kterým označujeme schopnost oprostit se od té reality každodenního života a nahlédnout na ten daný sociologický problém v širším celospolečenském kontextu. Já bych právě v následujících minutách chtěla ukázat, co to může znamenat využít sociologickou imaginaci. Na příkladu jednoduchého fenoménu, který nás obklopuje, který dobře známe, a jehož vysvětlení je právě součástí těch samozřejmých představ o tom, jak věci fungují. Ten fenomén, kterému se budu dneska věnovat, můžete vidět na tom následujícím grafu, který vám trošku s tady cloním, a který vlastně zobrazuje absolventy nebo počty absolventů vysokých škol podle oborů za rok 2019 podle Českého statistického úřadu. A mimo jiné v něm vidíme také fenomén, který nazýváme takzvanou genderovou horizontální segregací a ve vzdělávání, což je složitý termín, který označuje fakt, že muži a ženy se v rámci vzdělávání soustředují do různých studijních oborů. Muži typicky se soustředují spíše do technických oborů, jako je tady na tom grafu právě přírodní vědy, matematika, ICT, technika, výroba, stavebnictví. Zatímco ženy spíš nalézáme v oborech humanitních, sociálně vědních a v oborech souvisících se zdravotnictvím, školstvím a sociální péči. Tohle není graf, jehož výsledky by někoho nějak zásadně překvapily. Pravděpodobně máme většina z nás také odpovědi, ty jednoduché a samozřejmé, na to, proč se tak děje. A to je něco, na co bych se chtěla soustředit právě já v té naší dnešní přednášce. A snažit se zodpovědět na to, proč se tak děje a kde vlastně můžeme ty kořeny genderové horizontální segregace nalézt. V souvislosti s různým soustředěváním dívek a chlapců do různých studijních oborů je právě často poukazováno na ten odlišný způsob myšlení, rozdílné vrozené dispozice k různým činnostem. Čili to naše samozřejmé a to nejsnáze dostupné vysvětlení, a pokud ho velice zjednoduším, odkazuje k tomu, že ženy nemají buňky na matematiku a techniku a muži naopak nemají ty vrozené pečovatelské dovednosti. Toto rozdělení často považujeme za samozřejmé a přirozené. A tady si dovolím krátkou historickou vsuvku. Podobně jako na konci 19. století lidé považovali za přirozené a samozřejmé, že ženy se nemohou vzdělávat, protože na to nejsou biologicky uspůsobené. V roce 1886, což není zase tak dávno, dokonce prezident Britské medicínské asociace varoval před tím, že přílišné vzdělávání žen je nebezpečné, protože ničí jejich zdraví, vede k smršťování dělohy, nemorálnosti a mentálním poruchám. Já o této bizarní historické vsuvce mluvím proto, že tyto argumenty, které se z dnešního pohledu nám zdají absurdní, ve své době zaznívaly s podobnou oporou v představách samozřejmosti a přirozenosti, jako dnes argumenty o rozdílné přirozenosti mužů a žen, a například právě v tom argumentu o rozdílných buňkách na matematiku či pečovatelských dovednostech. A proto já bych chtěla teď na chvíli vystoupit z téhle samozřejmosti
a pokusit se hledat odpovědi, které by nám pomohly ten fenomén genderové segregace ve vzdělávání pochopit trochu lépe a v širších souvislostech. Pokud by skutečně odkaz na biologickou předurčenost vysvětloval tyhle ty rozdílné dovednosti mužů a žen a to jejich rozdílné směřování do studijních oborů, muselo by samozřejmě platit, že tyto rozdíly budeme nacházet napříč různými společnostmi a že budou víceméně konstantní v čase. Protože samozřejmě v různých společnostech nacházíme stejné muže a ženy z hlediska jejich přirozených dispozic a biologických těl. A tyto dispozice by měly zůstat víceméně konstantní a v čase. Když se ale podíváme na to, jak jsou skutečně ty rozdíly mezi muži a ženami a zda skutečně nacházíme konstantní a v různých společnostech i napříč časem, tak samozřejmě ta odpověď je trošičku složitější. Výzkumy dovedností žáků například poukazují na skutečnost, že výsledky dívek a chlapců v matematice či přírodovědných oborech jsou ve skutečnosti malé. Čili ty dovednosti, které můžeme mapovat, vlastně nedosahují tak dramatických rozdílů, jak ten argument o té biologické odlišnosti předpokládá. A navíc v posledních 20 letech konstantně klesají. Statisticky tak může rozdíl mezi pohlavími vysvětlit jen 4% pozorovaných rozdílů. Čili ta realita je i větší než ty skutečné rozdíly, které můžeme mapovat. Zároveň, ačkoliv po celém světě nacházíme muže a ženy se stejným biologickým základem, ukazuje se, že jejich role, dovednosti a například i schopnosti uspět právě v technických oborech a matematice se liší v závislosti na společnosti, ve které žijí. Tady na tom grafu vidíme výsledky mezinárodního šetření PISA z roku 2012, které srovnávalo dovednosti nebo výsledky testů z matematiky a přírodovědných předmětů mezi dívky a chlapci v různých zemích. A tady vidíme, že zatímco v některých zemích chlapci mají lepší výsledky v matematice a tyto země převažují, tak zároveň ale najdeme země, kde je opačný efekt, či země, kde nenacházíme rozdíl žádný. Sociologie si například klade otázky po tom, jaké společenské faktory můžou způsobovat tento rozdíl, čili jak je možné, že v některých zemích zdá se dívky a buňky na matematiku mají a v jiných nikoliv. Odpověď na tuto otázku hledal například text, který byl publikován v časopise Science v roce 2008, který se snažil odpovědět právě na tu otázku, proč v některých zemích mají dívky horší výsledky v matematice, zatímco v jiných nikoli. A výzkumníci v této souvislosti provedli analýzu výsledků toho mezinárodního srovnávání s ohledem na míru rovnosti mezi pohlavími v jednotlivých zemích. Oni srovnávali dosažené výsledky dívek a chlapců v matematice právě na těch mezinárodních průzkumů s mírou takzvaného gender gap indexu, který sleduje míru rovnosti žen a mužů ve společnosti s ohledem na ekonomickou a politickou sféru, vzdělávací systém a dále s výsledky mezinárodních průzkumů hodnot. Na jejichž základě byl právě sestaven ten index postoj k postavení žen ve společnosti. Čili zjednodušeně řečeno, oni vytvořili index, který odkazoval na míru ekonomických nerovností, například rozdíly v platech mezi muži a ženami v dané společnosti, procento žen zastoupení ve vysokých funkcích, v politice, ale také hodnotové průzkumy, čili jak je v dané společnosti rozšířen například stereotypní názor o různých rolích mužů a žen a místa mužů a žen ve společnosti. Na základě těchto různých indikátorů sestavili index, který vlastně měřil míru rovnosti mezi muži a ženy v dané společnosti, který srovnávali právě s tím, jak se dívkám a chlapcům v dané společnosti vede v matematice. Tato jejich analýza ukázala, že ty země s nízkou mírou rovnosti byly charakteristické velkým propadem ve výsledcích dívek. A naopak v zemích s vysokým indexem míry rovnosti mezi muži a ženami byly ty rozdíly mezi výsledky dívek a chlapců minimální nebo mizely úplně.
Zdá se tak na základě toho jejich výzkumu, že dívky v zemích, kde mají ke svému rozvoji mnohem svobodnější prostor, kde například je méně stereotypních představ o tom, co muži a ženy dovedou a kde také ženy se objevují v různých oborech právě napříč celým trhem práce. Rovněž objevují dívky buňky na matematiku. A v tomhle ohledu ta studie naznačuje, že zastoupení žen v technických oborech tak do výrazné míry rovněž odráží postavení a žen ve společnosti a předsudky, které vůči schopnostem mužů a žen v tom dané kultuře panují. Tím se dostáváme i k druhému tématu, který bych chtěla rozvinout a které považuji za zásadní rys sociologického uvažování. A to je to, že sociologie předpokládá, že lidé jsou velice aktivními tvůrci reality kolem sebe. Sociologie poukazuje na to, že lidé skrze svou víru v určité skutečnosti a jednání, které na tyto představy reaguje, mohou skutečně dát vzniknout jevům, které předtím žádnou realitu neměly. Čili sociologie v tomto ohledu přikládá velice silné aktérství lidem, kteří vytváří to prostředí, ve kterém žijí, svým jednáním a vírou v určité fenomény. Na to odkazuje i tzv. Efekt sebenaplňujícího se proroctví. Tímto souslovím označujeme jev, kdy určité očekávání o budoucnosti vede k takovému chování, že se daná skutečnost opravdu stane. Čili odkazuje právě na to aktérství lidí, kteří samotnou vírou, že něco má tu realitu, realitu danému fenoménu vytváří. Efektem sebenaplňujícího se proroctví se pak daný neodůvodněný předpoklad může skutečně stát realitou. Dobře názorným příkladem je tzv. Placebo efekt, to znamená léčebný efekt přípravků, které žádné léčivé účinky mít nemají a které jsou lidem podávány bez vědomí toho, že se jedná o vlastně neškodné preparáty nebo vitamíny. A ten placebo efekt vlastně je vysvětlován právě tím sebenaplňujícím se proroctvím, kdy samotná víra v to, že dostávám lék, který mi pomůže, může vést k tomu, že se lidé skutečně cítí lépe. A právě proto, že reagují na ten neodůvodněný předpoklad, že se jedná o lék. Právě tím, že například odpadne napětí, že lidé mají pocit, že se léčí, že očekávají to zlepšení. A to, co je klíčové, je to, že to zlepšení pak skutečně přijde. Tu sílu sebenaplňujícího se proroctví potvrzují i konkrétní empirické výzkumy. A může nám pomoct také odpovědět na otázku, proč se muži a ženy nevyskytují v určitých odvětvích. Ten předpoklad, že ženy nemají buňky na určité dovednosti a že muži například nemají buňky na jiné, se totiž skrze efekt sebenaplňujícího proroctví snadno může stát realitou. Ten efekt sebenaplňujícího se proroctví ve svém experimentu studovala například psycholožka ze Stanfordské univerzity Carol Dweck, která právě testovala ten vliv stereotypu o matematických dovednostech jako přirozeném talentu na výsledky dívek. Ona sledovala dvě skupiny dívek, které byly rozděleny do různých skupin na základě předchozího dotazování, právě ohledně jejich víry v to, zda matematické dovednosti jsou nebo nejsou vrozené a přirozeně dané. Ona sledovala dvě skupiny dívek. V první skupině byly zařazeny dívky, které v tom předchozím dotazování se přiklonily k představě toho, že matematika a matematické dovednosti jsou vrozené, jsou otázku nějakého talentu, který buď máte nebo nemáte a každopádně se s tím nedá nic dělat. V druhé skupině byly dívky, které uváděly, že matematické dovednosti jsou naučené, že lidé je získávají, jsou aktivní, jakoby prací teprve v průběhu života. A Carol Dweck sledovala, do jaké míry se budou nebo nebudou výsledky v matematice u těch dvou skupin dívek lišit v průběhu času. A dochází k poměrně zajímavému výsledku. Obě ty skupiny byly sledovány po dobu několika let v průběhu jejich vzdělávání až do 8. třídy. A ukázalo se, že ty dívky z první skupiny, které věřily, že matematika je otázkou vrozeného talentu, měly na konci toho 8. ročníku výrazně horší výsledky v matematice než jejich mužští spolužáci. Ta druhá skupina dívek, která matematiku nespojovala s vrozenými dispozicemi,
tak ty dívky v té skupině dosahovaly podobných výsledků jako chlapci. Carol Dweck tyto výsledky právě interpretuje skrze koncept sebenaplňujícího se proroctví a poukazuje na to, že ten samotný předpoklad, že v dané činnosti nemohou uspět, v tomto případě předpoklad, že matematické dovednosti jsou vrozené, přičemž v naší společnosti ta přirozenost a vrozenost těchto dovedností je spojována právě s muži. Tak ten samotný předpoklad, že nemohu v této činnosti uspět, protože nemám buňky na matematiku, se skutečně promítl do reality. A v tomto případě do horších výsledků té skupiny dívek, která věřila v ten vrozený předpoklad v matematice, oproti jejich mužským spolužákům. Tyto dva zmíněné příklady, o kterých jsem v této prezentaci hovořila, ať už se jedná o srovnání míry rovnosti mezi muži a ženami a výsledky dívek v matematice, nebo efekt sebenaplňujícího se proroctví, ukazují, že ta odpověď na to, proč se ženy a muži soustředují do různých studijních oborů, je možná mnohem složitější než ten jednoduchý odkaz na to, že se jedná o odraz jejich odlišné přirozenosti, který v těch diskuzích často slýcháváme a který se snaží tu realitu kolem nás vysvětlit. Ukazuje se, že v různých společenských kontextech jsou odlišnosti mezi muži a ženami odlišné. A ukazuje se také, že například výsledky dívek v matematice mají souvislost s mírou rovnosti a mezi muži a ženami ve společnosti. Což je něco, co bychom možná v tom prvním uvažování o vysvětlení na tom, proč můžeme to rozdělení pozorovat, nehledali. Zároveň přítomnost představ o různých dovednostech mužů a žen a o tom, co je jejich přirozenost, může mít dopady na jejich skutečné dovednosti, jak ukazuje ten výše zmíněný experiment. Jinými slovy, pokud věříte, že v něčem nemůžete uspět, je pro vás volba takovéto cesty méně pravděpodobná. A pravděpodobně také do této činnosti investujete mnohem méně úsilí, protože své selhání vlastně a priori očekáváte. Sociologie nám pomáhá na tyto souvislosti upozorňovat a nutí nás nespokojit se s tím prostým, tak to je. Možná se za několik desetiletí dostane současné představě, že ženy nemají buňky na matematiku a přirozeně netíhnou k technickým oborům. Stejného posměchu jako dnes bývalému prezidentovi Britské zdravotnické asociace, který na konci 19. století byl na poplach před ničivým dopadem vzdělání na zdraví žen. Já doufám, že i vy si budete při svém studiu klást tyto otázky a hledat především odpovědi, které nejsou jednoduché a nespokojí se s tím běžným takto je. Protože tady v tom je síla sociologie a její přínos pro poznání nás i společnosti kolem nás. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit, že se uvidíme v budoucnu při studiu sociologie.